Tak kluci, ahoj. Já vás tady zdravím a směju se už hnedka v tom začátku, protože nevím, jestli ten krám, na který se dívám aktuálně za 15 000 nastartuje. Půjdeme do toho všichni společně, takže startujeme společně, žhavíme společně ty 2,5 120, což nejsou dobrý motory, kdybyste nevěděli. Omlouvám se dneska za hlasové indispozice. Pojďme se podívat dneska na toho Superba, který už u nás má asi 60 000 zhlédnutí na těch pár dílech. Což je u nás neobvyklé, protože koukáte pouze akorát na ty dovezené auta, které dovezeme zvenku pro vás. Ale série Superb za 15 000 korun pokračuje dnešním dnem. Moc se omlouvám za ty hlasové indispozice, protože jsem fandil prostě k zisku titulu Jirky Procházky od rána s kámošema. Nechci znovu toho popili, ale prostě to byl fakt fičák, protože jsme zbudili celou dědinu. Ale stálo to za to. Poslechte, na to auto se od minula vůbec prostě nesahalo. Vůbec se na to nešahlo, nechal jsem udělal evidenčka, zaparkoval jsem to prostě a hlavně, co je hlavní, tak jsem to tady těma vlastníma rukama vyčistil. Ti, kteří jste sledovali asi druhý díl, kde jsem ukazoval už, jaký to je pelech to auto, tak asi uznáte, nebo bych aspoň trošku uznání tam, kdybyste nám napsali, ty vole, vyčistil z toho, nebo radši jsem to neměl šahat, nebo vyšplíchat vapkou prostě, nebo zapálit a tak dál. Ale hoši, to dalo tolik práce, že bych to asi už po druhý nedělal. Pohodně se posaďte, bavte se, pokud vás tady ta série o Superbu za 15 tyček prostě baví. Pojďme si dneska investice, pojďme si do budoucna nějaký plán, udáme si dneska nějakou projížku tady s tím a ukážu vám, jak jsem to krásně odblešil. Fakt pěkný, jdeme na to. Tak kluci, úplně studený start po 14 dnech, pojďme na to společně. OK, může být, to bych tomu odpustil ještě. Dýmec? Žádnej. Tak dobrá zpráva. Tak vyrážíme aktuálně venku 25 stupňů. Necháme to na 21 a jdeme na to. Trošku to umejeme dneska, projedeme to a ukážeme si pár základních věcí ještě k tomu autu. Tak kluci, nastartoval nám to tak jako nějak. Jak povídám, tam už to trošku se 14 dní stálo to auto, takže jsem jako od toho nečekal nějaký zázraky. Teďka úplně zastudená, co se týče toho automatu, tak naprosto v topu. Já jsem teďka pro vás tady nachystal akorát takovej pohled, protože je to fakt jako v rychlosti, tak se za to omlouvám, nebudu tady teďka nic vymýšlet a dávat ten pohled jinak. A aktuálně teda to akorát zajedeme umejt a zajedeme to kousiček projet a dohustit zase pneumatiky, tak trošku nám to uchází tady po těch dnech odstávky. No a co týče ještě nějakých takových parametrů, co by vás možná mohli zajímat, nebo jestli vás to vůbec zajímá, nebo nezajímá. Pokud si vzpomenu tady takhle z hlavy všechno o tady tom nechválně proslulím, jak v tom negativním slova smyslu, tak i v tom pozitivním, protože zase v rámci té ceny nemůžete očekávat, že to bude naprosto bezporuchový auto. Co se týče toho motoru, tak určitě asi jsem tak nějak pověděl, že se tady jedná o tady té první generace Superba, který se vyráběl v letech mezi letama 2.1 až 2.8 a tam potom ten facelift té jedničky od 6 do 8 od roku 2.6 do 8. Já se omlouvám za tu mluvu, ale občas tady takhle to budu pro vás
tlumočit v nějakých takových technických datech, které nebudu zbytečně dál rozebírat, takže když povím vačky, rony a tak dál, tak nebudu to dále rozebírat, takže pokud tomu vůbec nerozumíte nebo tomu neholdujete, tak je to pro vás pouze akorát takové informační, jo. Aktuálně teda tady s tím autem, co mám měsíc, ani ne celý měsíc, tak z těch investic, jo. Investice zatím proběhla akorát jedna a to bylo to, že se na tom autě musela udělat technická, protože jakmile jsme to koupili, tak vlastně už tam končila technická, byla tam technická snad na dva týdny asi. Tak technickou to, emise na to prošlo, světe div se, úplně bez jako ztráty kytičky takzvaně. Tam jsem s tím jako asi neměl žádný problém. Teďka jde vidět, že už tady je problém u těch motorů s dostatečným mazáním palice, jo, což vám potom ještě taky povím v těch závadách a v nějakých těch plusech a minusech, abyste věděli, proto tam tady takhle občas zazvoní a zahrčí prostě v té palici, a když budete akcelerovat. Co se týče tady toho motoru, tak jedná se o V-čkový šestiválec, to znamená vlastně válce jsou do V-čka, dvě trojice válců jsou do V-čka a výkon u tady tohoto motoru, který má 2496 kubíků, je nějakých 164 koní, potažmo těch 120 kW, a tady tohoto dosahuje ve 4000 otáčkách. Co se týče maximální rychlosti, tak maximální rychlost je tady stanovena výrobcem na nějakých 217 km. Hmotnost asi tady konkrétně tady s tímto motorem je nějakých 16 metráků, takže 16 metráků není zrovna úplně jako nejlehčí. Už jsme tady někde v kategorii takových šaranů, galaxíků a tady takhle, takže 16 metráků zrovna není úplně nejlehčí auto, jo, když vezmete, kolik dneska váží Fabča nebo cokoliv tady takovýho. Za kolik tady tohoto zrychluje, no. Ale to si myslím, že to je údaj, který asi dneska jako nějak zjišťovat nebudeme, protože to dokáže zrychlit snad někde nad 10 sekund, 10,5 nebo 10,2, tady takhle nějak asi zhruba. Kolik stál úplně základní model tady tohoto stroje, pokud to teda ještě nebyla, základní model povídám, to byla, ježišmarja, Classic Comfort Elegance, takže asi klasik, co já vím. Nějakých milion něco, 1,060 000, 1,070 000, tady takhle. Co se týče toho prostoru v tom intervalu, co se týče nějakých takových plusových bodů, začneme těma plusovými bodama, pak si povíme ty zápory tady tohoto stroje, tak ať to máme hezky chronologicky po sobě. No, prostorný interiér, ale já bych tady u toho udělal obrovský uvozovky prostorný interiér. Prostorný interiér bych asi pouze nazval v tom podélném směru. Jak určitě víte, tak tady tohle to není platforma MQB, která se potom později používala v těch novějších generacích, která umožnila stavět vlastně i jako do široka, že jo? Tady toto je prostě opravdu jako je fakt, jak kdybyste jeli v lehce delším Passatu, co jsme tam už zmínili, tam těch rozdíl těch 10 cm asi nehraje roli. Hodně si tady lidi chválí jako ve všech recenzích a na všech fórech a na Škoda fórech a Škoda Home a tak dál, tak docela agilní. Omlouval se, docela agilní podvozek, jo, že to je fakt dobrý, že to prostě vydrží, nějak se to tady prostě nesere a nestojí to dneska už v takovej majland, jako byste si mysleli vůbec, jo. Dá se s tím velice, velice hezky zatáčet, myslím si, že se s tím s kamarádi jakýkoliv amatér velice rychle. Problém snad jsem tady s tím měl, když jsem tady to Superba kdysi dávno ještě nabízel slečnám menšího vzrůstu, tak ty měli problém v podstatě z té sedákové části dosáhnout jakože na ovládací prvky na pedály, takže tam bych asi doporučoval pro babu nějaký ten automat, který konkrétně zrovna tady máme. Opružení, není to nic tvrdýho, je to takový prostě takový plavný, jako takhle bych to asi nazval. Není to žádný sportovní auto, je to auto takzvaná sice jako vládní limuzína, no, ale dneska už to mám všechno nejlepší za sebou, podíváme se, nic tady nejede. Co se týče dál, hodně lidí si taky chválilo jako dobrou antikorosku, ale já si myslím, že to je nesmysl. Ta antikoroska záruka na prorezavění karoserie, když jsem dělal ve Škodovce, tak ta byla snad nějakých 12 let. Každopádně určitě, když se tady bavíme
o tady tomto modelu z roku, já nevím, 2000 kolik, 2002 snad, tak jako to už 12 let máme dávno za sebou, že jo? Takže už tomu nějaké muchy prostě na kufru, na těch lemech a tady tyhle ty věci jsou prostě běžný a za to prostě toho Superba jako nesmíš, nebo bys absolutně jako neměl trestat, no. Obrovská výhoda u těch Superbů první generace jsou ty PDčkový motory. To PDčkový motor, ať na to každej pluje, nadává nebo to, tak to prdele, ty PDčkový motory najezdili miliony kilometrů a druhej koupíš za 15 000, jo, takže zase takový ty keci, to je PDčko. Toto bych normálně borca věšel prostě za kůle do průvanu, za blbý keci na PDčko, ale prostě víc, já nevím, viděl jsem spoustu YouTuberů, vole, YouTuberů, to jako to YouTuber neznamená, že vole o tom něco ví prostě, takže co melou furt nesmysly na PDčko a to je fakt to je prostě jak házení hrachu, vole, proti zdi, no, ale tož prostě obrovská výhoda a devíza je ta úspora, jako na to, že tady do toho sedneš senka s rodinkou a veze vás, ten motor veze skoro 2 tuny nákladu, jo, když tam ještě naleješ prostě těch 80 litrů nafty nebo kolik tam je, takže úsporný motor i PDčko, dělají se tam jak ty 96ky, tak ty 74ky nebo kolikátky a to s tím dokáže jezdit fakt jako za houby hrušek prostě na 6 litrů nafty a to je naprosto ideální. Teďka ty negativní stránky, ještě než dojedeme do Karlovic a ještě než vám tam natočím nějaký bláboli o tom autě ještě takhle zvenku nebo vám to natočím dronem. Z těch negativ, každopádně problém u tady té 2,5 V6ky jsou vlastně jako normální problémy, co byly u všech tady těch V6, ať to bylo v Audině, ať to bylo tady v tomhletom, ať to bylo v Passatu 5,5, ať to bylo tady v tom Superbu, tak vačky v prdeli, zadírají si ložiska vlastně na vačkách, poškozený vačky, problémy vlastně s čerpadlama, což je to všechno o servisu, o oleju prostě, o kvalitní naftě, o tom, že tam nemícháte žádný sračky, o tom, že to měníte prostě včas a i bych vysral bych se na servisní plán prostě a najel bych 9000 km a hnedka bych to měnil prostě. Stejně s tím jedete houby jako s takovým autem a pokud teda to nemáte jako na daily use Praha, Brno, Bratislava, jo, tady takhle. Rozjelo tam v podstatě jako obrovský průser, že se míchala různýma netěsnostma vlastně nafta do motorového oleje. No a tím pádem máme na to zadírání, že jo, na to zadírání výstaraný, si myslím, to je prostě problém a je to u spousty aut, se nebojte, že by to bylo akorát tady problém s tandemovým čerpadlem, ale v dnešní době je zase problém relativně opravitelný za rozumný peníze, si myslím, že občas v některých kusech odcházela klimatizace, zase nákladná oprava, drobnoucí klimatrony, klapky a tak dál prostě, jo. K tomu ještě, když k tomu sečteme ten interiér, který v tom prvním Superbu se jim tak jako povedl tak na půl, že jo, bajočko, protože se tady všecko loupalo, všecko tady prostě, co se týče nekvalitního pogumování a plastů a tady té multifunkce promačkávací, to je jak, fakt jak pamatuju, Zafira to měla tady takhle, vždycky to bylo dodrbaný jak svině prostě, ale hruza, takže to jsou tady tyhle ty věci. Myslím si, že povídat o nějakých netěsnostech, vodních pům a tak dále, to všechno fakt potom už jsou problémy s rozvodama a to má potom každý turbo diesel starší tady pomalu 20 let a tady toto prostě má, toto je babička, toto už má 20 let, takže já tady tomuto dokážu spoustu věcí prostě odpustit, si myslím, a je to auto, který na dnešní dobu je tady spousta zábavy za málo peněz a jenomže prostě musíš to občas jako poservisovat to auto, jo, takže aktuálně, jak povídám, má to nějaký kilometry, má to nějaký roky, ale já bych se tady tomu jako vůbec nebránil, kdybych to měl mít prostě i na takové jako nějaké skákačky z vesnice do města, nebo prostě kousek, jo, tak já sprkneme na ten rozjezd. A to ještě na to, to je domokáda půl plynu, jo. Výhoda u tady tohoto V-čkovýho šestiválca, že to nemá žádný turbo efekt, jo, opravdu ten turbo efekt tam někde v nějakých recenzích psali, že byl hnedka v tom
tom prvním ročníku té výroby, to znamená v roce vlastně 2000, protože 2001 to bylo uvedený na trh slavnostně, takže se tam byly nějaký problémy s turboefektem, tady tohleto nějakou modifikací opravili a od roku 2002 snad po tom roku výroby už tady žádný prostě turboefekt se týče jako propadu výkonu asi tady nebyl jako pozorovaný. Tak hoši, pro tu ukázku toho interiéru vozu jsem tak zastavil epesně mezi dvěma hromadama Hanoja. A pojďme se podívat teďka na to. Pokud si pamatujete, jak to bylo strašidelný, jak to bylo hrozný, tak je teďka tady zrenovovaná kůže. Očištěno úplně všechno. Rozleštěný tady tyhle chromové dekory po celé části. Vyčištěný voštiny na té klimatizaci. Budíky. Volantovka kompletně, tlačítka na volantu, jo. Veškerý plasty a hlavně tady ten popelník, co byl prostě kámen úrazu, tady prostě to bylo fakt masakr. Jinak mám k tomu objednaný v podstatě tady tuhletu hlavici, celý ten segment toho zapalovače, bude se spravovat sedačka u čalovníka a jako superb z toho ošklivého káčátka se myslím, že se stal docela hezkým autem v tom interiéru, že už se tady dá prostě normálně žít, dá se to používat a nevypadá to tak tragicky, to vypadalo první den. Každopádně čistil jsem a vysával jsem koberce tepovačem, každopádně někdo už to nějak někdo jako našlapal, že jo? Protože DX jsou krásně vyčištěný, autorádio, veškeré tlačítka, ovládání, všechny prvky, které na které se prostě šahalo, které tady prostě byly zasraný jak jetel, tak ty jsem prostě vyčistil sám vlastníma rukama. Takže sloužím za to aspoň palec nahoru, ne kluci. A tady ta část, to prostě mi dalo tak jenom hodinku prostě času, ale myslím, že se to povedlo. Napište klidně do komentu, jestli jako na takovou amatérskou práci. Každopádně čištění palubovky a tak dále. Čeká mě potom ještě sundání vlastně těch špatně sundaných folií z těch čelních oken. Oni ještě zbývají zadní okna. To se bude muset sundat, ty jsou poškozený a nechá se potom ještě u Martina na jeho projektu vyčistit stropnice. Já myslím, že good, ne? Další takový asi nedílný aspekt těch aut je to vlastně, kolik co dneska stojí. Tady jsem si udělal akorát základní katalog, aby vám ukázal v podstatě základní věci, jako jsou rozvodový sady, brzdy a tak dál. Pojďme se společně mrknout, co týče těch rozvodových sad, tak tady asi vidíte, že v rámci těch rozvodů asi to není dneska žádná hrůza, problém vždycky akorát se na někoho, kdo vám to za rozumné peníze udělá, každopádně vždycky berte rozvody s vodní pumpou, a každopádně klidně i originál, i na Contitech a tak dál. Takže tady vidíte cenovku, že za 8200 máte i s vodní pumpou kompletně hotový rozvody, každopádně plus nějaká práce. Co týče čelního skla, pokud by se to někdy rozbili, jo, pokud tam máte vložně vytápěné sklo, tak dneska ty ceny jsou úplně minimální, to znamená, že pro spoustu z vás se asi ani neoplatí vyloženě pojišťovat si čelní sklo. Se týče podvozku, tak tady se možná klidně podívat na základní věci, jako jsou tlumiče. V rámci těch tlumičů asi bych doporučoval ne tu zhmotněnou čínskou tmu, nebo jakokoliv Číňana, prostě klidně můžete vzít Monroe, klidně ATčko, je tam toho opravdu hrozně moc, Saxy a tak dál, XLG, tak možností jsou prostě spousty, jo, takže mrkneme se dál, co tady potom zase byste tam mohli ještě nějakým způsobem servisovat, tak brzdy, zapárkaček, kotouče, dáme si kotouče na čelní nápravu. V rámci ceny zase tam naskočí ty největší šity, ale tak mrkneme se společně klidně na Bosche, dějte se prostě Bosche po tisícovkách, 1500, to jsou opravdu ceny, prostě za který se asi nemusíte stydět a zase to auto bude brzdit prostě na fleku. Další věci, další záležitosti, tak klidně nějaké elektrosoučásti, jako jsou čidla, máte možnost váhy vzduchu, lambda sondy a tak dále, ty váhy vzduchu. Dokonce i ta originálka nestojí zase takový randál, každopádně cenu určitě na netu najdete potom někde rozhodně lepší. Co se týče spojky, mrkneme se klidně, pokud budete mít manuál, automat, mrkneme se klidně na manuál, ty kompletní spojkové sady, ložisko a tak dále, za pár kaček. Tak kluci a holky, dostali jsme se bohužel, bohu dík pro mě a bohužel pro vás na konec tady tohoto videa. Já vám děkuju moc krát za dokoukání, až jsem na závěr. Pokud by to náhodou někoho z vás fakt jako bavilo, tak pro pokračování tady této série s tímto superbem za 15 000, tak poprosím vás těch dalších 500 lajků a tak dál.
Kdo z vás ještě nemáte odběr na našem kanále Moravacars.cz, tak to klidně udělejte, protože tady jsou docela zajímavý káry a jedna z nich je tady tenhle ten super za 15 tyček a tady s tím solárním šíbrem, o který se právě momentálně opírám. Budoucnost tady tohoto auta asi zatím necháme v nedohlednu, protože sám netuším, kdy se tady k tomu dostaneme. Je nutno, jak jsem zmínil tady v tom, nebo v těch minulých videích, nebo v těch minulých vstupech, u té první a čtvrté série, nebo první a čtvrté části tady této série, nevím, jak bude dlouhá, že se prostě musí udělat ten automat na tady tomto. Musí se spravit zadní brzdy, které jsou špatný, musíme se podívat na servo, musíme se podívat na tu sedačku a nějaké takové ty věci, které tady jsou prostě fakt jako špatný na tom autě a podívat se na ten levej bok na ten zadní blatník, který se asi potom bude možná dávat do karosárny a uděláme z toho možná hezký auto, ale možná znamená taky, že to taky dopadnout nemusí z těch pracovních důvodů, že jo. Takže tímto zdravím všechny, co se koukáte na tady tento seriál o Superbu za 15, tak tady zdravím všechny naše odběratele a objednatele těch aut na objednávku, který děláme prioritně. Tady toto, prosím vás, toto točím akorát. Těch to mám povědět slušně, ty vole, prostě, jako navíc, jo, tak asi. Mějte se krásně a jak povídám, kdyby to někoho bavilo, paleček, odběr prostě, mrkněte se klidně i na náš Instagram moravacars.cz, tam uvidíte různé věci ze života, pracovního charakteru a tak dál. Mějte se krásně, já letím do bazénu a zítra zase v pondělí ráno o 6 do fachy. Prdele, mějte se krásně, čus. Zajímavostí dneska je u toho natáčení, že neuletěla maska, která normálně běžně, aha, uletěla, neposlouchá.